Máme mikrofonu trenéra domácího Tomáše Třešňáka. Vstup do playoff poměrně úspěšný, včerejší výhra, dnešní výhra, dobré nosy ve zepe, matchbally. Jak bys zhodnotil průběh této série? Když budu mluvit o ty série jako takový, tak samozřejmě výsledky nehrajou takovou roli, nebo ten výkon, nebo rozdíl skóre, ale samozřejmě hraje roli to, že vyhrajeme. Vyhráli jsme dvakrát o gól a vezeme si prostě vedení v té sérii 2-0, což je skvělá výchozí pozice. Zároveň ta hra nám ukázala spoustu nedostatků, na kterých musíme zapracovat, aby jsme v Brně uspěli, protože ty zápasy oba byly hodně vyrovnaný, což odpovídají ty výsledky, které byly fakt těsný a Troopers měli dost šancí na konci zápasu v nějakých nestandardních počtech, které neproměnili. Co myslíš, že je hlavní příčinou, že jsou utkání takto těsná? Včera 2-1, dneska 4-3. Troopers drží balón a to nám nechutná, hodně hrajou za svou bránou, schovávají se, nechtějí moc hrát, čekají na nějakou chybu, je to hodně náročný na psychiku, je potřeba se držet nějakého mentálního nastavení a nenechat se tím rozhodit, protože to je opravdu těžký a zatím to na nás funguje. Včera i dnes jsme na konci mohli vidět, řekněme až drtivý tlak soupeře, ale náchodská obrana byla neprůstřelná. Jak bys to zhodnotil? Skvělý. Jako, obrovská obětavost, obrovský prostě playoff. To je prostě, patří to tam, prostě ta obětavost těch hráčů, kdy prostě, když to řeknu, dneska tam byli reálně 4 brankáři, kteří chtěli sežrat ten míček a nechtěli dovolit soupeři vyrovnat ten zápas. Příští týden jedete do Brna. Budete chtít sérii ukončit ještě v sobotu? To samozřejmě chtít budeme. Jak jsem říkal už v té předešlé nebo v té otázce, budeme muset hodně zapracovat na těch nedostacích té hry, na nějakém tom nastavení, protože opravdu budu se opakovat, ale ta hra, kdy soupeř drží po většinu ten míček na svý půlce nebo za svojí bránou, je opravdu psychicky náročný. Soupeř má velkou kvalitu, vlastně dneska dokázal potrestat 3 naše chyby, které jsme udělali, tak dokázali potrestat z nějakého protiútoku a je to prostě náročný na to udržet tu koncentraci a neupít z toho, co chceme hrát. Co může být hlavním rozdílem v Brně oproti tomu, co brněnští Troopers předvedli v plechárně? No, rozdílem bude to, že Troopers musí vyhrát příští zápas, takže doufám, že budou chtít trošku hrát dopředu a nebudou stát u svý brány. Díky, hodně štěstí v Brně. Taky dík. Máme u mikrofonu nejlepšího hráče domácích, Lukáše Prauzel. Luke, jak bys ho hodnotil? Druhý zápas, výhra, znovu těsná, jak bys to zhodnotil? Tak, byl to těžký zápas, naštěstí jsme to zvládli, díky našemu kotli, kterému bych chtěl tímhle poděkovat, hnali nás dopředu a bude to těžký u nich, musíme se na to dobře připravit. Luke, ta série teďka mluví jasně, 2-0 vedete, máte matchbally. Myslíš, že se vrátíte zpátky do plechárny na 5. utkání? No, budeme se snažit, aby ne. Dáme tomu všechno ten weekend a doufám, že to urveme na naši stranu. Luky, díky, ať se daří. Díky.